vítám vás na dnešní přednášce. Pokud někdo přišel na tvorbu krajiny, tak tvorba krajiny dneska bude výjimečně ve 117. zastavečce děkana. Jen dávám vědět za včas, abyste nebyli zmatení. Tady se taky bude hodně krajině, ale bude to asi trošku jiný. Vítám na fakultě už vlastně po druhé v životě pana architekta Horáka a kariéru Provezi do mezi, budu vysvětlit, co to znamená. A vlastně dnešní přednáška se koná při příležitosti vernisáže salonu dřevostaveb, což vypadá, že by se mohlo stát už tradicí. Oni jsme měli salon dřevostaveb 2015, letos uvidíme nějaký nový na výstavě dřevostavby a bylo by asi jakoby krásné, kdyby to pokračovalo každý rok. Vlastně ta výstava má premiéru v rámci veletrhu dřevostavby v Praze. Má výstavu ještě nebo ještě takže Pavel to všechno vlastně, když tak připomene, abych já vás nemátl nějakýma svýma pocitama. A tím tomu předávám slovo a těším se, co se zase za rok událo novýho a jaký jsou další zkušenosti s navrhováním dřevostavby. Děkuji za úvod, děkuji za pozvání a já teda jsem si připravil přednášku o velké části o naší tvorbě, která navazuje i na salon dřevostaveb, který dneska teda je možný vidět i tady na fakultě, což je určitá přehlídka architektury, která se udála v Čechách na Slovensku za poslední období. My jsme jednak architektonické studio, což je Provezi, jednak jsme realizující studio nebo realizující firma, což je Domezi, to znamená, že naše nápady zároveň i realizujeme a potom se věnujeme také propagaci dřevostaveb a vlastně děláme takovou strategickou činnost v podobě přehlídky salonu dřevostaveb, který teď to, myslím, že 12. ročník připravujeme, takže vlastně více než 10 let sbíráme zajímavé stavby ze dřeva a vlastně tady dolezí, tak jsou zrovna 4 reprezentanti, kteří jsme my měli jako ateliér na salonu, ale to znamená samozřejmě se té předmětky účastní další desítky ateliérů z Čech a dneska je to Slovenska a případně jsou tam přizvaní hosti v nějaký kontext hosti z Rakouska nebo z další země. Volba dřeva je přirozená záležitost, je takový úvodní oblíbený slide, protože vlastně rozhodně si ptá, proč jsme my zvolili jako ateliér dřevo, proč jsme se pro ně rozhodli. Pro nás to byla taky taková přirozená volba v době, kdy jsme vlastně ještě byli studenti, oba vlastně dneska vzpomínatelé firmy, tak jsme přemýšleli, čím se budeme zabývat a měli jsme takovou tu vizi, že budeme stavět nějaké jednoduché, chytré, malé, relativně levné domy, tak jak to většinou bývá na začátku kariéry a nějak tak možná bude možná náhodou, možná až shodou okolností jsme sáhli po dřevě, jako po takovým dobře uchopitelným materiálu a určitou jakoby vizí, že to bude i levná alternativa, tak jsme se pro ně rozhodli. Tady vidíte, že i v přírodě se pro ní rozhodují vlastně zvířátka nebo primitivnější tvorové, protože to přirozená věc, kdy je to věc, která roste v lese, dá se rychle uchopit, jednoduše opousat nebo nějakým způsobem upravit a postavit z toho nějakou svoji valovou jednoduchou primitivní chýšku nebo vlastně bariéru na řece. Tady pro ty, kteří mají materiální technické repéry, tak je tady nějaký řez tím mouřím obytným poměrně sofistikovaná záležitost. Samozřejmě kromě dřeva je tam použitá nějaká mína, báto a tak dále. Je to vlásený, takže to takhle si funguje. A je to vlastně jednoduchý primitivní stavení ze dřeva. Jak jsem už naznačil, dřevo se zároveň dobře opracovává, to znamená, že pokud si budete chtít mít nějakou poličku nebo budete chtít nějakou jednoduchou věc, jednoduchou stavbu v zahradě, většinou šánete potřebu, protože to dokážete za různých podmínek sehnat, dokážete ho nějakým způsobem opracovat, tvarovat a tak dále. Zároveň dřevo dlouhou dobu vydrží a pokud se vám to nepodaří nebo něco, tak to spálíte v kamnech a není potom ani budování strachu, což je velká výhoda. Ale samozřejmě dokážeme z toho dřeva dělat velmi sofistikované stavby s velkým důrazem na detail.
kdy vlastně tady vidíte třeba jeden z našich čerstvě dokončených interiérů, které se budu ještě pohovořit později, kdy vlastně vytváříme interiéry s určitou jedinečnou atmosférou a kouzlem a určitou emocí, která v interiérech je, kdy nám vlastně ta krásná konstrukce toho domu přechází do nábytku, do detailů a tak dále, tak aby to bylo jako jednotný, ucelený vlastní nádrav. Dost často se hovoří o dřevostavbách jako nějaké dočasné stavby nebo nějaké určité otazníky, jak to je vlastně s životností. Tohle je jedna z odpovědí, tato fotka, která pochází ze Švédska. Tento prostor byl postavený 1220 a místní komunita se o ní tak dlouho hezky stará, že vlastně do dneška funguje v tom prostoru nádherná atmosféra vlastně oproti třeba zděnému nebo kamennému kostelu. Tam všechno to soustřední a ty myšlenky jsou krásně nasáklé do dřevních konstrukcí a to takové celé vlastně jako měkčí pro tento účel. Ale tady to ukazuju hlavně z důvodu teda té životnosti a té výdrže. Zdaleka ani my nemáme ambice, že by naše stavení takhle dlouho sloužit. Zrovna dneska, když jsem měl sem, tak jsem měl jednání s jedním klientem a překvapil mě vlastně, no mě překvapil a potěšil mě svým přemýšlením, že se bude stavět poměrně jako větší dům, ale už přemýšlí o tom, že se mu hrozně líbí to, že když u něj investuje energie a tak, takže třeba za 100, za 50, když bude ho chtít nebo jeho děti, tak ho jednoduše budou zrozmontovat nebo zlikvidovat a nebude po něm ani stopa, že v krásné přírodě krajině, kde ten dům bude stát, tak vlastně nebude mít takovou tvrdou stopu z hlediska nějaké dlouhodobého fungování. Zatřeba se staví po celém světě, tak jako pak budu ukazovat nějaké ukázky staveb většího rozsahu, což je velký trend dneska, tak vlastně tohleto je z druhého konce země kvůli víceméně z Japonska, z nějakého 18. století tradiční, vlastně to je ze skanzenu, který ukazuje, tak jako jsme zvyklí tady u nás ve střední Evropě ukazovat staré stavby, tak vlastně ten objekt stavěli japonští předci před nějakými 250-260 lety. A zajímavé, tak vlastně i tak tyto stavby opět mají to pozitivum, že jsou z velké části, no byly z velké části stavěny své pomocí nebo tím tou komunitou, která se o to vlastně, které ten mus vyrostl, vlastně jsou to poměrně pozitivní na to, že obecně vlastně asijská populace je spíš menší a v té době ještě menší sněh, jak to bylo tady s růstem a to jsou poměrně pozadní vysoké stavby, tak byly stavěné pouze vlastně místními lidmi, jestli si nepletu, tak snad jenom tu finální střechu nějak přijel pokrývat nějaký mistr pokrývač, ale velké části si o to dělila ta vlastní komunita a zase stavěné vlastně ze dřeva z velké části a jednoduše vlastně postavitelná záležitost. To, co nás později upoutalo na stavbách ze dřeva, potom co jsme zjistili, že ty naše stavy nebudou úplně ty nejlevnější, že to nebude úplně nejjednodušší cesta, ale stejně jsme to třeba vytrvali, protože jsme hodně začali cestovat a dívali jsme se po Evropě, po světě, co se ze dřeva staví a zjistili jsme, že se ze dřeva dá stavět velmi krásné a velmi technicky vyspělé stavby a říkali jsme si, proč se před těmi zhruba 15 lety nestaví takové stavby u nás nebo ne v takovém měřítku a to bylo to, co nás jako druhé vlně začalo hrozně bavit a zajímat, protože vlastně ty moderní dřevostavby jsou krásný průsečík mezi nějakou přírodní technologií, přírodními materiály a takže to není žádná zeměnka schovávaná pod hlínu, neříkám, že to je špatný koncept, ale že to jsou věci, které vlastně se dají používat dneska. Technologie, jako je CNC opracování, jako je prefabrikace a tak dále, a mají nové materiály a že to má poměrně velký potenciál růstu, který získají technologického do budoucna, což se potvrdilo. Takže to je ten jeden z těch důležitých návodů, proč jsme toho třeba zůstali v takové té druhé vlně, když už se trošku do toho oboru jsme se dostali. To, že to je vlastně vyspělá technologie na přírodní bázi, jak jsem zmiňoval, to, že můžeme používat dneska, ať už jsou KVH profily, zejména nějaké rámové konstrukce, nebo budeme používat CNC opracované masivní panely, případně nějaký těžký sklep pro vícepodlažní budovy, nebo jenom kombinace všech těch technologií, tak to je už slušené dneska nástroje, které na tom slouží k tomu, aby jsme dokázali stavit vlastně dneska už dřevěné mrakodrapy.
dost často děláme kombinaci vlastně dřevěné třeba hodní stavby, tady nějaký vápenský blok, nebo třeba spodní stavba do přízemí, ale to může být potom v podobě třeba nějakého hybridního třeba betonového stropu a podobně. Každý ten materiál má svůj samozřejmě význam. Dřevo, byť my jsme pravověrní dřevomilové, tak říkáme, že to je většině použitelný materiál na všechny konstrukce, na všechny příklady, přičeho ty bohužel rozmyslené. Dřevo má velmi pozitivní vlastnosti z hlediska interiéru, ať už u dřevostavě nebo z betonu, z kamene, z čehokoliv jiného, tak dokáže mít dřevo použít jako opravdový materiál a použít třeba i akustické vlastně panely nebo obklady, které tady třeba na tomto interiéru je krásný, když se procházíte a mluvíte v této části a pak mluvíte v té části, kde ten akustický panel je, tak je to velký rozdíl a to hodně příjemné. A vlastně tomu vnitřnímu prostředí, kromě vlastně jako nějakého pocitu estetického, přidáte další kvalitu, na tohle znamená konkrétně pasivní dům, takže má ještě rekuperace, že hodně příjemné vnitřní prostředí a do toho vlastně akustika nějakým způsobem dobře zapadá. Ze dřeva můžeme postavit krásný rodinný dům, což tohle je příklad ateliéru Dietrichu Dietrichala z Kolárberska, což je ta líheň a takový ten předobraz toho dřevěného stavění, velký inspirační a neverending story, inspirační zdroj pro architekty nebo obecně a pro lidi, kteří mají rádi dřevo už zvlášť. Samozřejmě vzniká spousta veřejných staveb, byla třeba mateřská školka, také od jednoho z dneska už etablovaného ateliéru v Kolárbersku. Zajímavá provokace postavit i požární zbrojnici ze dřeva. Vypadá to, že se možná něco podaří takhle do budoucna jde v Čechách, protože požárníci pořád jsou celosvětově největším odpůrcem dřeva, ale ono se postupně tyto podobní míní, ale požární zbrojnice je určitě zajímavá provokace a nikdy stojí hodně v Rakousku konkrétně. A nová, relativně nová, několik let zpátky, velká vlna, ale už intenzivní dneska více podlažní budovy, tohle to je vlastně 4-5 patrové, čtyřpatrový bytový dům v Hamburku, který má betonové jádro a vlastně potom oba luku a stropy s křížem lepeného dřeva v celé. Tohle to zhruba i vlastně, jestli dobře, rychle koukám, počítám, je zhruba i jsou možnosti dnešní české legislativy, které je možné stavět v ostatních stavech v Čechách ještě nevzniká, ale my pevně věříme, že se to na to posune a že se možná posune ta hranice té podlažnosti do budoucna výš. Tohle je ukázka z druhého konce světa z australského Sydney, kde teďko dokončují nebo staví tuhle šestipodlažní administrativní budovu uprostřed nového developmentu, vlastně uprostřed měžáků, tedy té oceli a betonu. Až jako zjevení se objevuje tato dřevina, ten dřevní skelet, který ale působí velmi zajímavým způsobem. A je to takový manifest toho, že je to technologie, která je dneska rovnocená betonu, rovnocená oceli a v té vysokopodlažní architektuře jsme schopni z ní postavit takovýhle vlastně takovýhle koncept, kdy používáme průvlaky a desky vlastně podobné dimenzích a velmi podobným systémem jako třeba z betonu, ale je to přepis do dřeva a pak už jsou nějaké věci jako obvodový plášť a vyšení už je de facto to samé, co znáte z jakékoliv jiné technologie. Velká výhoda je samozřejmě vnitřní prostředí a developeři, kteří tímto směrem jdou, tak to vnitřní prostředí hodně zvýrazňují. Dostřelství součástí jakých propagačních materiálů není jenom podkaz nebo vizualizace zvenku, ale vizualizace těch interiérních prostor, který samozřejmě s tím dřevem souvisí a tak je vlastně postupně, kdy ten Google style těch kanceláří už opadá, takový ty hlubačky kolotoče, tak lidi zjišťují, že potřebují nějakým způsobem klidné, čisté pracovní prostředí, ideálně s kvalitními materiály, kvalitní ergonomii, vzduchem, světlem a zvukem, taky dost často, tak si myslím, že to dřevo má. Neříkám, že se bude stavit všechno do dřeva, zdaleka ne, ale má určité výhody. Tady možná nějaký náhled trošku být do konstrukce,
je to těžký dřevěný skelet vlastně z průhladky zlepeného dřeva a je to hodně o ocelových spojovacích prvcích, které jsou schované tady očím pozorovatele vevnitř všech brámek, jsou do nich zafrézované a potom celé té lepeně masivní vlastně desky, které by se nové betonovaly, to ta deska bude mít nějakých 20 cm, možná 26 cm. Na poměrně velké rozporu. To je jenom vizualizace, jak to vypadat následně. Já jsem měl možnost to vlastně dělat v reálu v tomto pozastaveném stavu, takže to asi mu něco možná pokročilo a jinak vlastně to skoro v tváři velmi podobně jako jakákoliv jiná administrativa, ale s tím, že vlastně to dřevo je velké části přiznané, je tam účinný manifest, o co se z toho dřeva dá udělat. A jak jsem zmiňoval, tak u těch vícepodlažních staveb bude velký důraz na CNC obracování, prefabrikace a další vlastně činnosti, protože tak, jak se mění vlastně to stavebnictví a trošku ubývají kapacity v té realizační, nebo nejsou nevím, čerpatelné realizační kapacity ve stavebnictví, tak více přemýšlí, jak to všechno prefabrikovat, připravit. A to dřevo je na to samozřejmě ideální, protože ta transport není těžké, je jednoduše opracovatelné, dá se dobře ve výrobě připravit a dobře takovým způsobem prefabrikovat. Je to jedna z cest, která podle mě nastane. V světě máme spoustu příkladů, kdy vlastně jsou prefabrikované celé vlastně jakoby místnosti, buňky nebo hotelové pokoje, což je určitý extrém. CNC obracování samozřejmě už je běžná věc z hlediska třeba nějakých složitějších tvarů. Tohle je jeden z našich projektů, který jsme teďko přes léto montovali a bylo to na velmi těžko přístupné místě na břehu přehrady a poměrně složitá střecha na malém prostoru, takže byla připravena vlastně jako skládačka dopředu, protože nebo to nebylo téměř možné. Určitě nevím vizí, ale řemeslo, tady se to tak jakoby potká, tohle je ukázka z Rakouska, ta je z toho Vorarlberska, které jsem zmiňoval, kaple, která má různý politický příběh za sebou svého vzniku, nicméně co na ní zajímavé je to provedení, ať už řemeslné, tak vlastně potom i technologické, protože tohle všechno je vyřezané pravděpodobně zase nějakým CNC strojem, ale navazuje to na dekor, nějaký tradiční dekor té oblasti, toho Vorarlberska. A samozřejmě pak se to promíná v interiéru, tady vidíme z velké části spíš jako obklady, než přiznané masivní dřevo, nosné konstrukce, ale i tak vlastně se dají vytvářet v kombinaci s nějakou stěrkovým betonovým stropem, se dají vytvářet krásné interiéry, které navazují vlastně od té nosné konstrukce až po poslední kus nábytku a vypadí způsobem celé. A výsledkem samozřejmě ideálně spokojený klient, to je jeden z našich klientů nebo jedno z našich obyvatelů našeho domu a to je vlastně to, co vypadá, já protože spokojený klient, protože v tom dřevě se dá dobře bydlet a dobře fungovat a vidí se tam dřevokávám svoje. A teď teda k naší práci a k našim nějakým třem čtyřem projektům, který jsem si pro vás připravil. Tohle jsou nějaké základní body, které máme před očima, když vlastně navrhujeme nebo přemýšlíme o stavbách, jsou to nějaké hlavní principy, které se tak různě i jakoby v čase s dovolením říct přelívají z hlediska a důležitosti, protože třeba myslím si, že víc a víc vzhledem k tomu, jak vznikají dneska už relativně kvalitní jednotlivé individuální stavby, ať už toho měřítka rodinných domů, tak větší stavby, tak začíná být víc a víc podle mě důležitý urbanismus a to, co se děje mezi těma stavbama, protože i ve městě, na vesnicích, dneska už můžete vidět spoustu zajímavých jednotlivých ukázek jako architektury, které jsou na svém pozemku, ale pak tím jdete prašnou cestou, nebo není dobře dořešená infrastruktura, není dořešená i nějaká struktura hlediska třeba potkávání lidí a tak dále, protože když se vrátím k tomu Vorarlbersku, tam máte spoustu zákoutí, spoustu laviček, spoustu plítek, spoustu stromů s altánkem a tak dále, kde můžete nějakým způsobem se odpočinout a to v české krajině strašně chybí, takže to, co třeba pro nás nebylo v počátcích naší práce, třeba úplně to nejjednodušší z hlediska toho, že jsme chtěli nám dělat zajímavý domy, tak vidíme, že dneska, pokud ty domy budou
v nějakém kontextu nebo v infrastruktuře, která nebude kvalitní, tak to nebude mít úplný smysl. Architektura, technologie, design, technologie a úspěch energií. My se snažíme, aby všechny tyhle ty složky byly v nějakém rovnováze, protože každý investor má samozřejmě nějaké omezené prostředky nebo zpravidla, nikdo nemá neomezené a my se snažíme, aby to bylo rozložené do všech těch složek rovnoměrně, protože jsou investoři, kteří by chtěli mít hlavně super úsporný dům, ale tak zapomenu, že taky třeba v tom domě budou nějaký hezký výhled nebo nějakou hezkou proporci nebo nějaký hezký půhled do krajiny a podobně, takže se snažíme, aby to bylo nějaké logické rovnováze. A tohle jsou čtyři domy, které jsme v posledních nějakých třech až pěti letech zrealizovali. Jsou to všechno teda domy ze dřeva s tím, že Domovinský si myslím, že to je takhle vlastně jakoby od nejstaršího k nejnovějšímu a tím těm středům bych si dovolil říct trošku víc. Ten asi nejstarší dům z hlediska teda této sestavy tak je rodinný dům v pekle. To úplně pekle, to spíš bych řekl možná ráj z hlediska krajiny, protože to je v dost hezkém prostředí v Jizerský hor nad Vyzupovým dolem. Pokud někdo to trošku tam znáte, tak je to jedna z těch rekreačních krásných míst přírody v Čechách. My jsme měli možnost vlastně pro klienta navrhovat dům na pozemku, který je v krajině krajinné oblasti, takže poměrně jakoby exponovaný z hlediska ochrany přírody a ochrany vůbec architektury. Přitom jsme měli asi roka půl nebo dvouletý boj s tímto tvarem domu ho tam vůbec jakoby usadit. Největší problém bylo překonzolování vysokých 30% toho domu. To je nepochopitelná věc, protože když potom se člověk podívá už do krajiny nebo do nějaký příklady staré, které tam stojí, což je zrovna tato ukázka třeba, tak vlastně všechny ty domy jsou dřevěná krabička na nějakém betonovém, respektive kamenem, teda dneska bohužel i v tom případě třeba betonovém soklu. A jsou to ty nezávislé hmoty, které jsme si tak nějak pohozený, kolikrát už je překonzolovaný a my jsme s tím naším konceptem měli velké trable, že se to prostě pak dokládalo kamenem, aby to nebylo tak výrazné a podobně. Takže nikdy to jako zarážící, ale vlastně se třeba vyřešilo usazení domů na terénu, tak já to považuji já za to nejdůležitější. To je tradiční architektura, která v tom regionu funguje a tradičně se vlastně jakoby staví takové tmavé černé roubenky s bílými detaily a s nějakým kamenným soklem. Samozřejmě různě už modifikované za ty léta, některé jsou originální, které se upravovaly. Tohle je novější dům sousedství, tady spíš o nějakém usazení toho domu na zelenké přízdové cestě, jsme stavili vedle něj a vlastně se snažili usadit jednou podobným způsobem. Tohle je výhled do údolí, který je z toho, nebo to ještě z doby, když jsem byl na pozemku, nebo když byla zahájená stavba, výhled do údolí, je nádherná nádrž, vlastně přehrada v horách. A tohle je jedna z prvních skic, kde jsme vlastně chtěli, aby to byl kamenný sokl s tou dřevěnou kostičkou, která tím, že tady jde cesta podél toho domu, tak jako kdyby nějaký pluh se sněhem do ní štouchnul, nebo nějaká lavina poštouchala do těch 30% zhruba po třetím toho domu nad ten vlastně terén. To byl takový poprvotní hruchý koncept toho domu, s tím, že tady potom člověk sedí vlastně nad tím údolím a sedí nad prázdným prostorem, což je pár určitá příjemná levitace. Ale v tom není to žádná krásná kostka, která by z toho vyčínila. Dále jsem se snažil, aby do té hmoty byla integrovaná i terasa, protože nechtěli jsme, aby k tomu domu přiléhla nějaká další hmota nebo další nějaká plocha, která přišla do správy. Všechno integrovala jedné jednoduché hmoty do toho klasického laterálního tvaru. To je jedna z prvních nějakých vizualizací. To by nicméně byl dopad podobně, akorát se musí různě zasypávat ten sokl právě vzhledem k úřadu. To je to posunutí, o kterém jsem mluvil na to rozdělení. Snažili jsme se udělat ty minimální stopu do terénu, to byla taková argumentace, co je chráněná krajinná oblast, chtěla se zastavit tady, chtěla to zaplnit. My jsme říkali, tam spoustu zvěře a tak dále, tak už dělat větší bariéru. Ani s tím spolu jsme uspěli, nakonec to jasně nějak podařilo, ale byl to dlouhý boj. Tohle je situace, přijdová cesta, která v zimě těžko si zná, dá se.
tohle ten sousední dům, který jsem ukazoval, vyšší data, že dál jsou to roubenky historické, staré, a tohle to je vlastně usazení toho domu vlastně podobným způsobem k cestě k silnici. Úplně dole je takový vlastně jako zázemí plus takový malý jakoby sauna, nevím, jestli to říkám úplně wellness, ale tam vlastně sauna, nějaká druhá koupelna, sprcha, ochlazovací bazének a skláte technické místnosti tak, aby se z toho spodního patra dalo vyběhnout na tu krytou jakoby ani terasu, ale spíš takový prostor, kde se dá sedět nebo ochlazovat, třeba doskočit do sněhu, pokud nějakým způsobem třeba jste sami, tak vyběhnout ven. A nesníží, nepuší na vás. V přízemí potom je to teda o něco větší ten půdorys, rozdělený na několik částí, tím, že to je dítě do výdnu, nebo to je druhé bydlení pro tu rodinu, tak vlastně to nemá být to klasické uspořádání, obývák s televizí a nejde si cosi, ale je to vlastně rozdělené na několik částí, které se dají rozdělit, tady třeba se dá přespat, co by třeba byly 2-3 lidi, tady 18 stěna, a tento hlavní jádro je kolem krbu, malé kuchyně, a vlastně taková nová lavice s možným rozšířitelným stolem. A to už je to nevytápěná část, ta vytápěná část končí tady, kde je vstup malý zázemí na lopaty a tak, když je potřeba vyrazovat sníh a tady je potom terasa, vlastně, která se dá sedět venku vlastně pod střechou s okenicí, když se dá i zimě zavřít a je to tak, že nějakým způsobem když skončíte lyžovat nebo něco, tak se můžete sednout a je strachovit vás. A horní patro jednoduchá, už potom jenom uspořádání dvě dětské rožnice nebo pro hosty, postel, malá galerie, aby se dalo hospoda zavolat nahoru, že už je potřeba jít na večeři a tak malé kopatní schody a koupelna, jestli zásadně jednoduchá dispozice. Řez, samozřejmě spodní stavba je betonová s chlaveným obkladem a dřevěná hodní stavba, že je jednoduchá jako ty cesty. Velký fenomén toho místa je skála. My jsme tak nějak tušili, když jsme viděli tohleto, to patří ještě pořád na gastronom na pozemku, to je taková vyhlídka skalní, že na tu skálu ještě v tom suterénu nebo v té spodní stavbě někde asi narazíme, nicméně to dokresuje krásně tu scenéry v tom drobném měřítku a tohleto je náš dům do toho, tak je jednoduše vlastně jako zasezený, jako pár dřevěná kamička. Na tu skálu jsme narazili, sice ne tak moutně, jak jsme si mysleli, tady vlastně jsou pánové, kteří rozlamovali v tom nejnižším místě. Samozřejmě tak, jak to bývá, tak je to v tom místě, kde je to vlastně, že tam není potřeba, nebo jak to nazvat, protože je to místě toho ochlazovacího bazénku, kde je sauna, takže vlastně taková ta věc, která tam tady ani možná musela nahorát být, tak tam jsem co nejvíc zasáhnout té skály, kde jsme se většinou jakoby vyhledali. Ta konstrukce je, jak jsem říkal, dole beton, nahoře dřevo s pomocí ocely. Ta ocel se dost často používá pro nějaké predekonzolované nebo větší rozchody, tak si s ní někdy pomáháme. Samozřejmě u ní je pak velký důraz na zaizolování tepelní, tak aby docházelo k nějakému promrzání. To je to na míst na horách, takže my jsme potom vlastně dostavovali ten domy přes zimu, že jsme měli jsme i sněžní test, kdy tam na tohle zima asi 3-4 roky zpátky, kdy byli jsme 2 metry sněhu, takže jsme si to mohli krásně vyzkoušet, to bude fungovat. Ten dům dneska hodně zašet, tady vidíte ještě vlastně testy po instalaci a my jsme schválně chtěli, aby ten dům byl takový šedivý, aby nebyl moc nápadný. Dneska už tam vypadá, kdyby tam bylo snad další dobu nebo jak živa. Tohle to ještě testy po instalaci toho obkladu z mudřínu, což je překládaná jednoduchá. V interiéru jsme pracovali zase se smrkem, se smrkovými vlastně deskami, které jsme různě pojednávali, prořezávali, tak aby to tvořilo vlastně spojitý celek s tou vlastní stavbou, kde je lavice, která pak běží podle toho stolu, posuvné stěny a tak dále, aby jsme ten dům dal různě členit a to je výrazné rohové panoramatické okno, které je vidět líp s tím pomalem nahoru a výhledem do okolí. To je ta terasa, o které jsem mluvil, která je vlastně jako skrytá, je možný zavřít i proti sněhu, takže vlastně, když majitelé odjedou, tak to všechno pozavírají a nějakým způsobem řeší, že odrazují sníh na terase. A tady taky propojí to té terasy s tím interiérem. A to už jsou celkové pohledy vlastně na dům s tím kamenným soklem. To je vlastně narovnaná rovnanina na sucho, žádná
máte jistě, že když bude cokoliv potřeba opravit nebo tak, tak jednoduchý výkon rozebrat, není tam žádný spojovací prostředek nebo žádný spojovací materiál. A překládaná prkna, modřínová a svislo, tak je prostě vlastně dřevo přirozeně a taky si prorušejš a líp stávno. Tady možná má nějaký dialog s tou stavbou, s tou stávající přes cestu. Ty stavby na práci jsou vždycky poházené, vždycky po těch svazích, takže jsme se snažili stejný přístup. Doplnili jsme dřevo o nějaké bílé prvky, když jsme několik diskuzí o tom, kolik tam máme bílé, kolik černé s krajně ukrajinou vlastní. Vlastně vůbec nechávám proč, protože na mixování barev budeme se na architektovi, ale nakonec se to nějak podařilo vyladit ke spokojenosti všech. Tohle tam se zbrala asi přístupová cesta, myslím už jsem poslední snímek, který z toho jo, tady ten loučící se snímek, takhle ten modré hodinky. Druhý dům je naopak příměstský, je to dům, který jsme stavili pro starší manželé na stáří, je to vlastně výměny. V sousedství tady za stromama je dům, který koupila jejich dcera s manželem a byl tam s dětma a vnučatama. A my vlastně jsme dostali zadání na sousední parcele, kde byla původně chata, rekreační objekt, který byl možná ve špatném stavu, takže k demolici postavit víceméně dům pro dva, který měl být maximálně na přízemí, jednoduchý bezbariérový, tak aby mohl fungovat tak, jak se představili majitelé. To v Kamenici kousek od Prahy, přístupová cesta, to je poměrně rušná, stará Benešovská cesta, která vlastně poměrně i vytváří kulisu na tom pozemku. Ten byl umístěný tady, tohle se ten dům těch vlastně, dětí nebo potomků těch investorů. Sousední dům, takhle to vypadalo, když se zbourala ta chata, která tam stála. Zůstal po ní kousek sklepa, po ní se uvažovalo, že by se ten sklep nějak využil, ale většinou těch věcí sklep vypadá, takže když do ní nějakým způsobem zasáhne, tak vždycky, takže nemá cenu ho zachovávat, nebo je to s takovými náklady, že je lepší postavit novej nebo se ho vzdát. Měli jsme regulativy, které v té obci víme, že fungují dlouhodobě a jsou striktní. Sedlová střecha skládaná krytě na cihlové barvy. Samozřejmě ta sedlová střecha úplně nenahrávala tomu, že klienti chtěli přízemní dům. Ta sedlová střecha vytváří tomu zbytečnou hmotu, svým způsobem nějaká putová nebo rovná střecha by byla v tomhle smyslu možná vhodnější. Nicméně jsme se museli vypořádat s tím regulativem, který tam byly na tom místě. A my jsme se s nimi vypořádali, takže vlastně jste lidé jsou třetí a ještě vidíte, že jsme to přesobili trošku úplně modernější jiným způsobem. Situace, přijetová cesta, která v té době, co jsme stavili, nebyla ještě ani pořádně zpevněná, takže byla ta spíš taková polopolní cesta, což je to, co jsem zmiňoval po těch té infrastruktuře, že občas stavíte hodně drahou investici, prostřed obce, která nemá ani asfaltované všechny cesty, nebo nějak zpevněné pořádně. Zahrada, ten jsme logicky dali severní hraně k cestě a chtěli jsme jim maximálně odevřít do zahrady. Chceme jsme chtěli, aby ta zahrada se promítla nebo pronula až k interiéru, takže až té zadní stěně, kde potom za ní už jsou jenom chodba a nějaký zázemí typu koupelna, technická místnost a podobně šatna. Jsou tady dvě koupelny, pánská a dámská koupelna, my si přáli každý svůj koupelnu, že pán má rád hnědou, paní má ráda zelenou, takže jsme museli nějak jakoby, to podělit a už jsme chtěli nastavit hádat, kdo do jaké koupelny půjde, takže buď si to rozumí lidi, tak vyzáhli pragmaticky, myslím si, že to pojmuje velmi dobře. Je tady pánská a dámská místnost, co vám tak mají ložnici tady, ale když bude potřeba, tak je vždycky můžu si jednou ty rady. Tohleto je slova té původní vlastně chaty a my jsme ji jakoby rozšířili, když jsme se na ní nějak nevztahovali z hlediska nějakých základních hodnot, tak jsme tu budu rozšířili směrem na záchod. Tohle je jeden z těch domů, kde vlastně ta první skica z mého skicáku víceméně vystihuje i tu koncepci, jak ten dopad s nějakými drobnými úpravami. Ten dům má tu jednoduchou koncepci, vlastně je obdélná vytápěná část,
vykrytý rukáv nebo krytá taková zastřešená část plotožní prostora, nevytápění skla, takže vlastně vytápěná plocha zhruba 100 metrů nebo 80 čtverečních bytek, kdyby nevytápěná, že ten výpad padl zhruba na dvojnásobek. Opět byl důvod to, aby každý měl z nich své soukromí, aby když někdo se bude číst tady na terase hlavní, tak někdo se musí hodit tady na za rohem a nemuseli se rušit nebo vidět, kdyby nechtěli náhodou a tak dále, když to funguje, myslím, dobře, tak nechtěli teda jsou patrový, že vlastně díky tomu, že tam musela ta sledová střecha nějakých parametrech i skloma tak, tak vlastně tam vznikla ještě horní galerie, kterou jakoby nakonec vlastně docela dobře využili, z horní ještě terasou, takže to funguje docela dobře. Tady ještě jenom detail, rychlej vstup, sklad, terasa, zázemí vlastně byla chladnější část u severu a jsme tam najít s velkými prosklenými plochami obytné místnosti. Chtěli jsme, aby ten dům nepotřeboval žádnostnící techniku, což se podařilo, to funguje tak, že vlastně to je jeden známý princip toho, ty přetažené střechy. Mám tady vlastně mix 20. června, kdy to funguje velmi dobře a neinstalovali žádné žaluzie, jsme škrtli, ušetřili na ním docela slušnou částku a nikdy nic co potřeba. Jazz to galerii a vlastně takový atypický asymetrický řez, že normálně ten dům byl vlastně takhle, ale to už jsme dělali asymetricky. Dvě úrovně a jedna z prvních vizualizací. My jsme zvažovali, jestli použít červenou nebo šedou střechu, a jsme tady šedá věta nakonec neprošla ani. Měli jsme z té červené cihlové hodně jako obavy, tady je hodně ostrá na té vizualizaci, ale nakonec ta cihlová vás za to dobro ještě trošku se šedla a zašla, tak je to hodně jakoby příjemné řešení. Krátce ke konstrukci, tady je použitá sloupková konstrukce, je to vůbec prefabrikované pod těch zhruba částech, kdy to bylo připravené ve výrobě a smontované poměrně rychle potom na stavbě, tam se pak ušetří zhruba 2-3 týdny práce na té stavbě, ta konstrukce během jednoho týdne například. Klasický byl krámový krov a tohle už je v finále, zase to, co někde na podzim, takže vlastně hotová zahrada, což je takový důležitý projekt pro to, aby ten dům dostal finální dotek toho, že funguje a že je dokončený. Tady je vlastně ten přesah té střechy, který funguje jako stěný dál. Tohle musím prostě někdy v říjnu. Použili jsme vlastně takové cementovalatité šablony, které jsou jako takové šupiny kolem rukulace té střechy a těch dvou bočních štítů, doplněné potom vlastně o dřevěný obchod té vykutané vnitřní části, takže tady vlastně ta terasa s hodní potom platformou nahoře. Pokud bez nějakého důvodu chtěli vytvoření víc soukromí, toto okno směřuje k těm vnoučatům a dětem, tak je možný to zavřít a mít všechno otevřené pouze do zahrady, kde to také funguje, takové velké okno, na kterém se dá sedět a tak dále. A tady už potom jen detail toho, to je přečité část. Tohle je právě červený, kdy je to trochu kritičtější, tak je to krásně zastínění a při tom velkým prostředním okno, který na tom zimě prochází světové sluníčko a zapytáví ten dům krásný, tak kdy to hezky. Rychlý let ještě do dne trochu vydělání do interiéru, jednoduché velké skloniště směr nahoru, modrá kuchyň, že paní která modrou kuchyň, tak má modrý kuchyň. A docela se do toho, které hodí a to byl nějaký vývoj o té první skici, po ten hotový důvod, který vlastně zhruba všem způsobem to prodělalo vlastně nějakou evoluci práci projektu na obrhu zóru. Předposlední dům je v takové zase poměrně citlivé krajině, dost často, nevím proč, ale dost často zůstáváme v takovýhle krajinách, které naopak na severu České Lípy, takže vlastně trošku se jiná lokalita než předtím Jizerské hory. Nicméně také chráněná krajinná oblast, tady jsme se setkali s vnitřním vstupem, protože tady naopak jsme ukázali, že na ten dům poprvé, tak by byli hrozně nadšení, že konečně někdo to přepíše ty principy z historických domů do moderní podoby, takže naopak jsme neměli vůbec žádný problém, což nás potěšilo. Samozřejmě jsme museli dodržet nějaké základní parametry výšky, sklonu střechy a tak dále, což určitě v pořádku. Hodně zásadní si myslím, že pro takové lokality je usazení do domu na terén a vůbec nějaký urbanismus. My jsme měli parcelu, která
vlastně přijetová cesta, která byla poutrá cesta nadšením bývalého zahradnictví asi na čtyři parcely, kde tady jsou vlastně dvě cesty, jedna je dva lesní a druhá je dva příjezdová, s tím, že hodně v centru obce Horní Prysk, což je na tom Českolipsku, jak jsem říkal, České Kamenice. Tady už vznikly nějaké takové lépe může zpracované roubenky, porubenky, nové stavby a my jsme vlastně v přemýšlí kantonu Musadě, nakonec jsme se rozhodli pro tu Horní takové řady dalších chalup, které jsou v okolí. Ten dům má taky jednoduchý obdélný tvar, protože s vrstevnicí. Velkou inspirací nám byly místní domy, místní dřevěné stavby, které jsou krásně stvárněné, z části výštěné, z části dřevěné, takové žurnalistické náležitosti, kde vlastně tohle jaká arkáda s nějakými detaily vyzdávanými, hodně patrou jinak zase stvárněné, z ní jsou další římsa a zase nějaký další prvek. Takže vlastně takový, já jsem se nazval, že to je takový sandwich, takové skládání vlastně vrstev na sebe a podobně jsme přistoupili k tomu domu našemu, že jsme vlastně udělali taky takové vystření, byť jenom otáčením toho dřevěného obkladu, což má za příčinu to, že ten dřevěný obklad různým způsobem stárne, protože na ten smysl rovno tak dochází k jinému jakoby zabarvení a jiné patiny toho domu. A pak ty říci jsme nahradili už jenom decentními vlastně oplechováním, takovými linkami, udělali jsme žádnou výraznou balustrádu. V interiéru jednoduché uspořádání, to má to klasičtější, možná uspořádání s oddělenou kuchyní, což bylo přání investora vstupem tady sice z jihu, což možná není dání, ale bylo to logiku vzhledem k tomu uspořádání toho domu na pozemku. A opět zase krytá integrovaná terasa, která je spojená v tom létě do celku s obytným prostorem. Pracovna zázemí, nahoře velká vlastně ložnice s velkou šatnou a s takovou terasou. Když se řešil rozpočet, tak byl jeden nápad to tady uříznout, rušit úplně tu nevytápěnou část, nebo dokonce tady tu terasu nedělat. Já jsem nakonec tady přesvědčil, aby to neškrtali, aby to realizovali a byli poměrně rádi. A pro mě bylo potěšující, jsem potom přišel po dokončení, už tam nějaká poslední nějaký kontrolní den a my už tam měli dvě takové sedačky z dobytu láhý míra, tak bylo potěšilo, jsem si říkal, jak to měl smysl, aby ta věc byla, protože z té hodní části nádherný výhled potom na obec, na okolí a myslel jsem si, že když už si ji dostaví dům, tak by měl mít docela i příjemný prostor, nejen pro děti, ale i pro sebe. Vizualizace, nějaké vlastně schéma, tak jak by to mohlo vypadat, když jsme to zapanovali. Tohle už je potom řezaný dům z masivních panelů, kde vlastně vidíte tady jednotlivé části už připravené, co jako skládačka, že celý ten model je vymodelovaný ve středě, určitě či vyřezaný a sestavení nastavit během jednoho, dvou, tří dnů poměrně rychle. Je řádem tady kombinace s klasickým krovem na střeše, s KVH profilů. A tady vlastně nějaké porovnání jako nějaká videa, chvíta, vlastně ta technická realizace. Nicméně, jak kdybyste dělali model i Rakusku nebo tak, nechali se to někde vykrojezovat laserem, tak stejně způsobem akorát, že by jednak lidí pracujeme v skladu. Tohle už je pak finále toho domu. Po zase si roce, co se na ní vydělo, tak v podstatě vidíte tu různé tvarnutí toho obkladu, že musím to uvést záření plus povětrnosti. Jako snící techniku jsme využili žaluzie, které by nám přišel být vede, ale použili jsme textilní látkové, to je vlastně taková plastová textilie, moderní, která podluží určitý procento světla dovnitř. Toho vidění, co třeba stává pozor, pokud byste to chtěli třeba i oživit, třeba tu červenou nebo modrou barvu, tak no, třeba červená, toto vodní ovlivňuje barvu toho interiéru, takže to pouští určitě způsobem světlo a tím pádem pocitově zvyšuje teplotu v tom interiéru. No, bohužel je svůj zkušenost, to takhle funguje, bílá je neutrální, myslím, že je to nějaká šedá. Původně ten dům měl mít dřevěnou střechu, měli se chtěli se použít čindel, nakonec finančním důvodu jsem zvolil, že ta šablona, myslím, že to je jako v pořádku, nicméně
ty dřevní se pokud jsou opravdu jakoby toho třeba tam mají hodně, chtěli jsme za půl co dělat, ale říkám si, že v budu se to nakonec eliminovalo. Tak nějaký náhled do těch vlastně polouzavřených, otevřených částí. To dřevo si nechává přirozeně zestárnout, ono postupně tak jako chvilkama vypadá, že je takový až jako špinavý, neupravený a postupně získá podobnou strukturu všude. Trvá to zhruba 3-4 roky, než to dostane vlastně nějakou finální, neúplně finální nějakou stěkocenou podobu. Ale do interiéru tam už si nechýbám, protože jsme zvolili ty věci sami, tady jsme dělali ten brzdám, to poslední věc, která pro mě je teda té sklenci techniky, myslím, že všechno skoro dobré. Poslední projekt, který jsem si připravil, tak je teďko nejaktuálnější z mého pohledu, bude vlastně v příštím roku v salonu prezentovaný jako stavba za nás, za náš ateliér. Je to dům, který je stavba, která tak trochu úplně neměla jistý osud z hlediska náplně, teď už ho má, ale investor má vedle má vlastně dům a tady se rozhodl postavit si takový jako ateliér, takovou jako věc, ve které bych chtěl do budoucna bydlet, nebo mě vlastně investor, který trošku přemýšlel v svém životě jinak a hodně se snaží i působit věci jako nějaký zdravý životní styl a vedle jeho paní Krouze, hodové studio a podobně. Tak se rozhodli postavit takový ateliér, který by jednou možná chtěli bydlet. Teď slouží k různým seminářům a potkávání lidí a tak dále. Myslím, že měli možnost jako ateliér taky si udělat jednu akci, což jsme byli jako hrozně rádi. A je to vlastně, možná ateliér, ale takový univerzální prostor, je to vlastně univerzální stavbička v Klánovicích na předměstí Prahy, v takovém krásném borovém lese. Ten celé Klánovice, asi je to předměstí, je hodně tím charakterizovaný. Je to hodně citlivá lokalita, kde samozřejmě se musí přistupovat citlivě ke stromům a i tento investor bude ještě o to víc závislý jakoby na té přírodní části toho pozemku, na každém stromu, lukér. To znamená, že samozřejmě jsme měli nemalé starosti jednak při návrhu, ale i při vlastní realizaci, protože jsme museli tady z té hlavní cesty přes celý ten les vlastně dostat ten dům. My když jsme přišli poprvé na muzeum, jsme si říkali, kde ten dům má asi tak stát, protože jsme si říkali, tam někde asi možná by se dala dělat nějaká chatka s Bauhausem, ale prostě tam reálnou stavbu se základem má tak, to nevypadlo, že tam bez místa na to je. Takže první fáze byla pečlivý zaměření kompletně každého strohu, pomalu každý větve, protože tady v tomto místě vlastně stojí dneska ten dům. Pokácel se jediný strom a to je, myslím, že to byl tento nebo tento, který byl v půlce jakoby poškozený a hrozně nějakým pádem, někdy to bylo celým zlomením, zlomí tam kdysi byla nějaká obruč a ten strom nebyl, neměl tu kvalitu a tam by tam dostal dlouhodobě. Jinak se všechny stromy musí zachovat, musí se uřít za pár větví tady z toho svrku a některé stromy prodůstají skrz terasu. Tohle potom půdory z té stavby je tady vlastně nějaké malé závětří z zádveří, tohle to je asi nevydávěná část, ale už jakoby vevnitř, jako je hlavní obytný prostor, nebo to budeme říkat, nebo hlavní společenský prostor s integrovanou kuchynkou, koupelna a toaleta a tohle to je půjč vedělého kancelář, jednou to třeba bude nějaká ložnice, něco takového a nahoře je taková otevřená galerie, nic víc kudu mě vyhodilo, nebo v tom objektu a takhle je jednoduše koncipované. Co týče montáže, tak nakonec jsme museli volit použitý alternativní způsob, takový malý pásový jeřáb a musím přesoukat tam ty jednotlivé panely vlastně po malých částech, aby tam to stromy mohlo vzniknout. To teda také z těch masivních dřevních panelů, zkříšené panel třeba, které jsou pohledově pak přiznané. Tady vidíte jeden z těch stromů, který prorůstá terasou, který těsně u té stavby. Zložení té stavby je na patkách, takže vlastně není s tím udělá se udělána masivní deska nebo nějaké velké betonáže, velké výkopy. Je to vlastně ta stopa do toho, té země měla být něco nejmenší, takže to bylo jako zadání určité, největší problém bylo přidát do finále asi sítě, jako kanalizace voda, ale to, protože to jsem že musel být tím jako ženovat mezi těma stromama vlastně nějakým způsobem odehrát. A měli jsme na co velké varování od sprinta, že nechce, aby žádný z těch stromů nebo způsobem
směrem na do pozemku, kde je objekt hodně prosklený. Výhoda je, že v létě vlastně není dost potřeba žádné stínění, protože ty porovice krásně vytváří stín a hrozně příjemné jako lesní klima. A bude to velmi dobře. No, a kombinaci teda se sklama, nějakého vytrávena se sklenýma dřevěnýma oknama, tak to funguje. Vlastně tak, jak vidíte, tak je to takové jako by stínné zahrady. Z velké části je buď to dřevo, z části plech na střeše na jedné fasádě. A ta fasáda je jako načleněná jednoduchým způsobem. Interiér potom toho domu je, nebo té stavby do ateliéru, co jsem už ukazoval náhled jeden, je vytvořený tak, aby nebyl tam už skoro žádný nábytek, jsou tam 3-4 židle a potom to vlastně de facto vlastně, protože většina těch věcí je zabudovaná do stěn, ta skvěle můžete dveře, které vlastně jsou bezobložkové, bez palcové, bezobložkové dveře, jsou úplně bez jakýchkoliv záruky integrovaný, vlastně tak jakoby vlastně tady je teoreticky nějaká televize, bylo potřeba, tak se očoupně nesí v panelu, tak je hodně a všechno vidíte. Pohovku nahrazuje stupínek vlastně ze schodiště nahoru, což taky není potřeba vlastně kuchyň a vlastně to je opravdu minimalistický až abstraktní interiér, co bylo zahání investora, aby to taky nějakým způsobem fungovalo. Tak i vlastně na světlení jsme nedávali žádné zahyšené, my jsme tam jednoduše vlastně takové druhé skleněné sofa. Kamna, které jsou většinou zůstávat problém z hlediska výkonu, protože úplné ztráty tohle objektu nebo těch našich domů většinou jsou na úrovni nějakých, já nevím, třeba 4 kW a to by třeba bylo nějaká kamna, která se bylo odpovídat. A na závěr taková pozvánka, kdyby někdo chtěl nám si vyzkoušet, někdo z vás byl tady jedný dřevomil, tak si může vyzkoušet i dům, který máme jako ateliér, nebo jeden ze dvou domů, kdy máme jako ateliér, to stane na Vysočině, který je možný si vyzkoušet i nějaké pasivní prvky, pronajímáme ho případným zájemcům, tak spíš tak jenom jako kamička, pozvánka takhle na závěr. My jsme chtěli tady demonstrovat to, že nejenom dřevěná architektura, ale i pasivní domy nejsou nic mezi nebem a zemí, ale že by se dá dobře fungovat rekuperací, že všechny ty mýty, že by to vyvírat okna a tak dále, jsou de facto pase. Na druhou stranu potřeba si ten systém a ten vyzkoušet nebo ten pocit, protože je to přece trošku jiné fungování, protože člověk je třeba na víkend a neděli večer si uvědomí, že se víkend neodevřel okno a že to je fajn, tak je to trošku jiné nastavení a člověk si s tím musí poradit. Opět jsme se snažili, aby ten interiér byl maximálně odpovídal tomu, co chceme dělat, co nás baví v rámci těch dřevěných interiérů, protože to není žádná chladná budovní záležitost, ale pro taková odřelá dřevěná a taková obecečka na závěr, nebo pozvánka, tak jak jsem byl uveden s tím, že vlastně reprezentuji salon dřevo staveb, tak je to přehlídka, která má za cíl, jak se trošku naznačovala, spíš než nějaké bombastické akce nebo konference, tak jako filantropii. Jsme se počítali, že už se blížíme k počtu zhruba 300 staveb, které v tom salonu byly a budu myslím, že teďka většina z nich má velmi dobrou kvalitu. A což je velmi příjemné zjištění, že po České a Slovenské republice je dneska zhruba 300 velmi kvalitních domů ze dřeva, což je určitě zajímavý signál. Děláme k tomu nějaké přednášky, konference a nějaké společenské události, kde můžeme si o tom dřevě rozvědět víc a povídat si jak s investory, tak s architekty o této technologii a tomto materiálu. Příští rok asi premiéra bude v únoru, vždycky začátku února v Praze na Holešovicích v rámci letní dostavby a pokud to je i dál, budeme v Bratislavě. Letos, respektive po příští rok, připravujeme ještě takovou konferenci o těch větších stavbách ze dřeva, což je takový velký téma, o kterém se hodně píše, mluví. A my vlastně v rámci toho veletu by měla vzniknout nějaká více podražení stavba přímo na výstavišti s tou technologií, které jsem tady přesně popisoval, jak už těžký dřevní sklep a tak dále, aby to byly třeba odbornější konference s hostem hosty z Evropy, tak aby jsme ukázali, že už to je vlastně reálná alternativa ke všem dalším.
Takže to je taková pozvánka na závěr. Děkuju za pozornost, děkuju za pozvání a když si máte nějaký dotaz, tak jedině si můžete ptát, já vám pár rozdíky. Díky moc. Zpátky do toho původního stavu jsou různé nátěry nebo
protože ten mozek, který na tom můžete ošetřovat, my většinou necháváme úplně do sešetření. Někdy používám oleje, ale na tom podřím používat třeba nějakou laserovou takovou dobrožení zakazuju, protože s tím máme jednu takovou nepříjemnou zkušenost, protože ten podřím mění to s tím, který vyberete. Docela nečekaný, protože on je nevýrazně rodí do červena a i když si vydáte vzorky, tak na vedlejší proti to budou půjí. Takže se tomu vyhýbáme a používáme radši nějaké neutrální oleje a nebo úplně bez toho. Tak jestli není už žádný dotaz, tak já Pavlovi ještě jednou poděkuju. A teďka bude následovat bombastická vernisáž v galerii Mini. Kde vlastně to, co viděli v Praze účastníci salonu dřevostavby, tak to my teďka máme v Brně u nás na fakultě, takže můžeme se podívat na spoustu realizací a zajímavých příkladů, na kterých se nějakým způsobem projevila dřevěná konstrukce nebo kvalitní záležitosti. Takže zhruba za 5-10 minut bychom se přesunuli do galerie a společně s kurátorem galerie Děkuji za pozornost.